Dneska se probouzím v nemocnici. Samozřejmě epizoda Bezdomova musí pokračovat, protože jsem ještě nedohrál další epizodu. A dneska je to hlavně Neznámo, zase další. Tak co, budu lepší než hlavní hrdinka? Uvidíme. Nebudu to zdržovat. Vixi, vítej, Mafy. Zdůře, Jakube, já vás všechny vítám na YouTube, na Twitchi a na Mixeru. Pokud chcete, tak samozřejmě tam mě můžete taky podpořit, nebo tam teď můžete psát. Dneska to není na Facebooku, je tam jenom informačka, tak děkuji za každé sdílení. Menší defekty, takže včera kvůli tomu nebyl stream, takže jo, ujde to. Strašně hodný lidi tady jsou. Tak, já se nacházím v nějaký časové linii a ta holka, vlastně Jodie je tady, máme tady na výběr jednu interakci, což jsem vám ukazoval. Je šílený vědro, no to jsem chtěl taky konstatovat. You got the job. Rented a small apartment. Volej byt. Mám se dobře. I'm doing okay. Ale bez tebe se vaří špatně. I miss you, Jodie. U vás prší, tak to vám závidím. We really miss you. Moc mi chybíš. Tatínek. Zdali se nepletu. Zkusíme pustit televizi, snad to půjde. A uvidím se sám v té televizi. Tak já jsem v té nemocnici, kde vlastně byl ten únik. A teď asi budu unikat taky. Všechny vás tam zdravím, vážení. Tak. Zase další. No, to je na chcípnutí. Já jsem šel 10 minut, když jsem už musel na rehabilitaci a když jsem tam došel, tak jako kdybych vylejval na sebe hektolitry vody. Chytili ten samý večer. Chápeš to? Že oni ublížili. No ano, jsou to kreténi. Zdůř, osmičko. Jinak musím Jakubovi poděkovat, jestli se nepletu teda. Za intro. Jednoho určitě použijem. Po streamu bychom mohli dát, no. A já bych šel Dauntless, tam jsou nějaký novinky. Tak 10-20 minut dám v F-More. Počkat, ještě jsem tam nesebral něco. Tady když jsem malej. Nepodobá se mi to, vůbec se mi to nepodobá. Dneska jsou Zoe 3 měsíce. Aha. Dost toho o tobě vypráví, ale věděla jsem, že to všechno udělá. Už mám svý jméno. To je hezký. Já bych z toho byl úplně Dauntless, no. Tam už je to velice hardcore. Já tam musím speciální orby. Nějak school něco a padají od 8 nahoru, takže je to těžký. A musím to stihnout do 2,5 minut, jinak ten orb, ten item vzácnej nedostanu. Tak, já jsem tam ještě zapomněl, tam bylo na tom stolku, že jo? Rychleji bohužel holka chodit nemůže. Vy byste asi taky rychlejc nechodili. Tak pojď sem, pojď. No. Otoč se tam. Jsem tady. Jmenuji se Peter Parker. Pavučiny už nepoužívám. Tak ti tady nechám aspoň tenhle obrázek. Pro tebe, aby si vzpomněla. Co se jí stalo? Přepadli ji. On tady před chvílí řekl, že oni ji přepadli. A že ty týpky chytili, tamhle je vlastně o tom psaný článek. Jestli to není s tím, jak já jsem tam šel zasáhnout a varoval jsem je předchozím, že ať ho nechají bejt, toho bezdomovce. Se můžu domnívat. Nice. Ale tam je o hodně starší, takže to nesedí. Je to psaný
ten příběh tak, jak prostě se má odvíjet. Pak tady ještě jedna volba. Nemá vlasy, no. Oni udělali lobotomii, asi koukám. A i když s ní asi není. Jo, je. Super. Můžeme se vysprchovat. Ne. Tak já půjdu na tu veřejnou chodbu. Nebo jak? Určitě odsaď mám utíct. Jo, to je ona. Otřes mozku a několik fraktur. Několik měsíců je v komatu. Můžeme ji vidět. Vlasti zrada, aha. A ona nic neprovedla, že jo? To je jako já jsem nic neprovedl a byli za mnou policajti. Tak. Pokud možno, jak se v tomhle budu celým chovat hodně. Musíme vymyslet, jak odsaď. Když tam dojdou... Onem, do skříně bych si zalez, ale tady žádná není. Kam se poděla. Kde je? To není možné její. To je její pokoj. Do hajzlu. Utekla oknem. A jasně, v 20. patře bude tak utíkat oknem, ne? Já bych řekl, že ID schovala. Je ta silnice, kde ji tady pronásledovali? Policajní hlídka, v něm 4 prasátka, teda aspoň jedno. Jo, to je ten policajt se vysychal a ptal se jí vlastně, co se jí stalo. Jo, nejsem moc v pořádku. Takže se nejspíš dostanu na tu policejní stanici. Jo. Tak nakolik jsme to splnili? Vidíte, byl jsem hodnej. Zjištění osudu darebáku, nevyzkoušená cesta, to jsem mohl právě prozkoumat. Ale nebojte se, ono se to dá hrát jinak. Tak první noc v čistém pokoji nebo na policejní stanici. Jak mě trošku bolí páteř, ale to je normál. Její matka už prostě s otcem nezvládali to. Tak ji odvedli sem. Nebude to na dlouho. To jsou keci. Jen aby zjistili, co se vlastně s tebou děje. Susan, we need to go. There's no reason to drag this out. V pohodě. Be brave, darling. Pohodě, kluci. You're strong. I know you're strong. Kdybyste věděli, jak ona je silná. Má normální váhu, ne jak někteří, že žerou hamburgery a pak si stěžují na televizi, že za to nemůžou. A jdou na operaci, aby jim uřízli kus sádla, jo. Řekl bych, že budu mít možnost tady být zlej. Pokud budu moc být zlej, napište jedna. Nebo dvojku, že ne. Můžeme najít způsob, jak tě ochránit. Nikdo mě nemůže ochránit. Your belongings are in that bag over there. Cole and I are right next door. Kolem je hned vedle, nemáš se čeho obávat. Just call and we'll come right away. Okay. OK. Jak mrkla, viděli jste to probliknutí ty textury? Celý obličej. No, takže si jdu vybrat hadříky. Hračky určitě tady bude těch 1000 barbinek. Alright. Find somewhere to change.
Jo. No, postal tam, tak si to jdem uklidit. Tohle je nejtěžší, co se vám může stát, nebo když nastoupíte do nové práce, nikoho tam neznáte. Jste na ubytovně. 386 tady. Tam do jaký skříně si to můžu vložit? Okay. Tady bude asi skříň. Doufám, že se na tom... Nedali jsem kamery, OK. Tam by snad nemuseli být kámošky. Tak tady nic. Jdeme spát. Budeme hrát hodný děvče. Ve velkým sama pokoji. Bunnygrove, where's my rabbit? Já mám králíčka, no. To je ten vysavač, jak ho minule doma objímala. V prvním streamu, který je lehce zalagovaný. Což mě fakt prdí. Tak ten půjde pak přestreamovat. Bunny bude v kufru, ne? Tak šup do postele, Jody. Ale nerozkazuj mi, jdu si pro králíka, bez něj neusnu, víš co? Musím mu dát ještě 2 mrkve, aby mě ochránil. Začnete dělat šílené experimenty. Tak bez baterky není života. Okay. K telku nedávají, tam nedávají nic, vážení. Můžu utíct? To tady má vybavený, jako kdyby byla dospělá, to je super, tyhle. Kdybych chtít udělat požár, tak to sice kamery tam jsou, ale... Já bych se víc bál toho králíka než ty tmy. Proto radši medvěda. I'm gonna turn out the light now. Good night, Jody. Wait, Počkej. Nechci zasínat. can you leave the light on in the hall? I don't like it when it starts. No, Sure. jasně. How's that? Dobře. Taky to. Good. Good night. Good night. Good night every day. Don't be afraid, Aiden. We're gonna have a good night's sleep. And nothing is gonna happen. Přesně, nic se nám nestane. Tak, můžu se otočit na levou stranu, anebo na pravou. Kam byste se otočili vy? 1 je doleva, 2 je doprava. Spoždění je stream asi 6 sekund. Doprava či doleva? Já většinou spím na levé straně. Dobrá, dobrá. Co se bude dít? Tak u ní doma. I can't sleep, Žůslo Aiden. Aiden, I think I chtělo need by a to story. nějakou pohádku. No jakou? O slonech? Ještě něco? Nádhera. Vůbec se mi to nelíbí, jako. Vrátit se zatím nemůžem. Baseball, ne, basket. Už jsem moc daleko. Takže mu to vůbec nepřijde, že jo?
Tak jo, dělej, probuď se. Ay. Oh. Come on. Wow. Jesus. Vole, já chci zachránit. Sem ty zmeťoure. Nechybej! Krásu. My God, Jody! Get a doctor! Doktor tady je, ne? To jste průzkumníci ze vesmíru. okay. Je to dobrý. It'll be alright now. To bude dobrý. Aiden Aiden isn't scared of them anymore. se jich už nebojí. To musí být horor pro to děcko. První noc. Takže 90%. Zbuzení koula. Špehování Devkince a rodičů neproběhlo. Vítězství nad entitama 95%, protože tam toho jednoho jsem tam nechytil. Nebo dva vlastně. Jako jiné holky. No tak to bude asi nejspíš zajímavý. I said no. Myslím, že je konec diskuze. Please, Nathan, just this once. All the other girls in my class are going, and I won't be late. I promise, okay? Dus Muffine, vítej. It's just not fair. How come everyone can go and I can't? Ano, chce chodit jako normální do školy prostě. All week, and I never get to have any fun. For the 100th time, you're not like Jsi jako ostatní. Musíš dodržovat pravidla. I just want to go out and have friends and be like other girls Přesně. my age. You'll never be like them. Jak byste poznali, když You vás need to get used chtějí to sice that. ochránit, ale omezují vás ve svobodě. Good night. Good night. Bože. To je složitý. On jí chápe, že on by jí rád pomohl určitě. Nesahej na mě. I'll be next door. Let me know if you By need. něco spotřebovala, budu vedle. OK. Nový silonky, máš je roztržený. Tak jo. To vypadá na nějaký vánoční večírek. Nebo její narozeniny. Se to tady změnilo. Z ní se stal emák. Že se netlučeš do hlavy, holka. Čistý prádlo. Tady nemůžem. Tak ona se připravila, že půjde mezi holky a chce být s nima, aby je poznala a oni ji nepustěj, no to je dobrý. Tady nic není. Co se děje? Do something for God's sake. Tak co něco pro Boha udělej. Udělej. Stop it, Jody. It's not gonna do you any good. You're grounded. Period. My máme Zaracha, prostě nikam nemůžem. Budem zlý. Stop
Přestaň Aidin. They don't give a shit if we break everything in this goddamn room. Jo, je jí to úplně If this is gonna ukradený, work, jestli we to have tady to figure out what rozmlátíš. will. OK. Telefon. Kde pak můžeš mít telefon? Yeah. Yeah, she's calm. Už se uklidnilo. She smashed up the apartment first, but she's calmed down. To jo, my jsme nerozmlátili celý byt. Okay. Sure. I'll see you Vlastně tomorrow. uvidíme se zítra. Ven nemůžu? Nějak se ven musím dostat, počkat. Nejde? Je televize, DVDčko, no je to spíš video, ale dobrý no. Tak co třeba na židli, nejde. Pojďme. Kurňa, ani větrat se venku nedá zvenčí, protože to sálá dovnitř. Něco přece udělat musím, ne? Pustit si televizi. Nemůžem. Všechno máme zakázaný, to je zarach, tyjo. Já bych si nejraději lehnu. Nebo bych si mohl vzít pyžamo a jít spát, když mě nechtějí nikam pustit. Help me, Vlastně Aiden. Aiden. See if you Jestli find něco anything. nenajdeš, OK. Vypařit se ven. Jde mi pustit ven nejspíš. Promiň, že tě takhle zneužívám, ale I'm really sorry, Cole. jinak to nejde. I hate myself for doing this, but you understand, right? Ty mě musíš jedinej pochopit, no. I just Já I prostě need musím to go dneska out ven. tonight. Jo. Bude zamčený? Yeah, I know. Já vím. It's too late to turn Už back now. nemá smysl vracet. Takže východisko bude tudy. Koula si bereme sebou. Koule, boule, válej. Jo, Locked. zamčeno. Of course it is. Jak jinak. A mají kamery, tak to musí být vidět, ne? První letní den. Nečekal, že ještě budu v budově. A jdu na frajera. Aiden. Aiden. Na recepci nikdo nesedí. Obávám se toho detektoru kovů. Well, hello, Cole. Jody. They're late for day Ale trip, už isn't je it? trošku pozdě, ne? Hvězdy. Cole was just taking me to see the shooting stars. Apparently there's like tons up there. Have you seen them yet? Trošku lži neuškodí. Ale nevěří mi. Listen, I don't know if Ale mám Professor takový Dawkins pocit, would že be all right profesor with you Dawkins going by outside tohle in the middle of the nepovolil. night. Please. Prosím, I mean, vždyť. it's only gonna be like Bude a few jenom pár minutes, minut and a Cole Cole jde is se with mnou. me, and No tak. I Je buď takovej pruďas. I've never seen a shooting Nikdy jsem je neviděla. All right, Dobře, tak to sežral. go ahead. I'll pretend I never saw you. What's up, Cole? Cat got your tongue? No. A promluvit.
he lost his On voice. ztratil hlas. I think it's like Jestli to bude nějaký a virus virus or something. nebo něco. That's more than I've gotten out of Jo, all. dneska all day nepromluvil long. prej ani jedno slovíčko, okay. Hope it's not contagious, buddy. Není to nic moc You should be home nakažlivého. in bed if you ask Vím, me. ještě bych zůstal doma a Safer pro for all tebe of by us. bylo to lepší taky. Alright, No well, jo, see you. tak se mějte. Go on now. Tak mazejte. OK. Teďka to zařve, že to... Nemají speciální detektor. Well, at least we don't have to look for Cole's car. Jo. Polo, auto stojí tady. OK. There's cameras everywhere. Kamery jsou všude. Better not hang around here too long. Radši se tu moc zdržovat nebudem. OK, ale Cole by měl začít řídit, ne? Přepnout se na Aideen nemůžu. Je jasný, že to bude zamčený. Počkej, tak co? No pojď. Now get in the car and start it up. Vlez do auta a nastartuj. Super. Dun, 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 dun. Hej, na první zdechnutí. Super. Takže vážení, myslíte, že se někdo dozví tohleto? I'm not really out of sight. Let's go, Aiden. Jedem, Aideen. Try not to attract attention, okay? Přesně, hezky opatrně. Nazdar, Koule. Night off. Máš volno? Jody. Jody. Tomu se to vůbec nezdá. Volete centrále, okamžitě centrálu. Tohle jsem neměl dělat, možná, že by to prošlo i bez toho. You'll forgive me, right? Pustíš mi někdy, I'll be back soon. vrátím se brzo. Don't worry, Neboj se, I'll budu be v fine. pořádku. Okay, Aiden. Take him into the forest. Odveď ho do Make sure he's lesa, safe. hlavně ať se mu nic nestane. To je super. Chudák Cole. Dupidupidup. Tady si ustel a ráno se vrať do laborky. Nebo kde to máte. Jody si neuvědomuje, že je takhle zranitelná, jo? Jde se bumbat. Well, this is the place. The girls must A be tu inside jsou určitě already. uvnitř. Máme ID? Jsem se lek, že ne. Víte co, já to nejdřív tady prošmejdím, jestli se tam dostanu včas. Ne. Jsem moc daleko. To nebude jen tak. They're not here yet. We'll wait. Jo, holky tam nejsou. Měl bych si objednat něco asi u baru, jestli to jde. Nejde. Dobře, tak se někam posadím.
Jenom doufám, že z tohohle nebudou problémy. Že tam hraje hudba, holky tady nejsou. 1893 to bylo založený. Když tam dáte, prohodíte 9 za 8, tak máte kdy já jsem se narodil. S těma týpkama bude nějaký průšvih, jako. Takhle jí podnalejvat. Jenom měl by si ji nechat být na pokoji. A to se zase nechovám přirozeně, to ne. V tom určitě bude vodka. Půjdem si zatrsat, anebo zahrát automat. Co kulečník, ten bych si taky mohl dát. Co tady dál? No jsou dveře na záchody. Super. Kondomy. Baráky za domy. Okay. Já vím. Tam bude vytočený. Snad to bude za něco stát, pardon lidi, já mám občas problém se čtením, ale za to se nestydím. A pokud se stydíte vy za to, tak je to docela zlý. Ještě na tom záchodě jsem to neprokoumal celý. Dobrá, hurá zpátky do baru. Počkat, tady tudy jsem nepřiš... To takhle do kuchyně můžu? Nebo to jsou pánský? Ne, tam ne. Nechoď tam! Tam jsme nešli. OK. Zpátky si sednout nemůžu. Dobrý vědět. Hele, kulábr. Nebo biliar vlastně, že jo? OK, ta holka umí hrát. Nechceš parťáka? Ano nebo ne? Uvidíme. Klidně. Držený testosteron. Vypadá, že by mohl být v pohodě. A když oni jsou podnapělí, to je špatný. A my mají přednost. Řekl bych, že tohle byla past do toho baru. Jaj! Dělat, že to neumíme. I když to není dobrý nápad. What you doing in here all on your own? No tady čekám na kámošky. To je pravda, vyhýbavě, dáme pravdu. Tady jsem, mám tu sraz, pár známým, každou chvíli tady budou. Pozor, hraje si, chce jí balit. Tyhle, ten umí hrát hůř než Jody, jako. Truth be told, you look kind of young to be in here. No, je to nebezpečný, kolik je. Vyhýbavě. It's none of your business. To je moje věc. Besides, it's impolite to ask. Ptát ženy, nemá se cenu ptát ženy, kolik je. Whoa, I'm impressed. Bylo něco. Your parents know you're in Vidí here? tvoji rodiče, že jsi tady. Pravda, lež. Máme lež. Yeah. Sure, they dropped me off. Vyvezli mě they'll be sem back. a odvezou mě I'm za sure chvíli they'll be back soon zpátky. to pick me up.
baby. You know you want to. Packu mu dej. Oje. Hoši, já jste v háji. To jste neměli dělat. Where are you, creep? Show yourself! Come out, you fucking coward! Tady. Ať se podělej. Do nosu si dostal, jo? Ještě ten druhej. Nesmím to asi zase moc přehnat, že? Zkusím. We gotta get out of here, man. Padáme I odsud. don't like it. Don't chicken out of me now, Frank. Ať žijí duchové. Možná bych měl přestat, ale nejde to. Třeba by se jí nedotkli, kdyby věděli, že jí není tolik, jak kolik jí vlastně není. It's like some fucking spirit come to punish us. Ano, to máte za ty vaše Shut the hříchy. fuck up, Frank. That's bullshit. Fuck it, Earl. I don't want to die. Nechci umřít. Nobody's dying. We're getting the fuck out of here. No, máš smůlu. Tak, už zdrhli hoši. Jesus. Jesus! What the fuck are you doing, Sam? Open the goddamn door! Taky vykopni, ne? It's stuck! Get out of the way, I'll break it down! Pojď sem, tamhle. Come on, Earl! Já jim nebudu ubližovat úplně. Come on, Earl! Hurry! Come on, Earl! Přece ona nic neudělala. Samé. What the fuck are you? Selhala ti pistole, teda párátko, omlouvám se. No. Nahoru nebo dolů? Vážení, můžu anebo nemusím? Podle mě asi musím, no. Jak to dlouho bude trvat? Rajčata pepřasu. A party se velice vydařila, jo. Jody! Což v pořádku. My God. Are you all right? Good God, what happened? Napadli mě. Chtěl jsem jít ven.